Ahoj, vítám vás u dalšího sledování našeho dílu Shake & Fidget pro začátečníky. Takže teď vám ukážu hned třetí podzemí z 10, kde si vylepším štěstí a můžeme jít teda na nemrtvého. Tak doufám, že ho dám. No, tak toto nevypadá moc dobře. Ubírá mě moc životů. Chtělo by to zlepšit obratnost, abych mohl dělat tak po 1000 aspoň. A tak tady přišlo zablokování, no, takže to vypadá asi, že ho nedám. Ale nic není ztraceno. Mám ještě mnoho pokusů. Denně můžete zaútočit vlastně 24krát, protože můžete zaútočit každou 1 hodinu. Tady vidíte, že nemrtvému zbylo 5958 životů. Tak. Takže příště se asi přihlásím, až vlastně budu mít více obratnosti a životů. A uvidíme, jestli ho dám. Tak děkuji, že jste si pozorovali tohle krátké video a že jste se aspoň podívali, jak to vypadá vlastně v podzemí. A doufám, že jestli jste stejný level a nemůžete dát zrovna z tohoto podzemí, takže ho dáte co nejdříve. Děkuji za pozornost a zase příště. Ahoj.